Takže čau lidi, dneska vás chci informovat o jedné nové novince. Přesto to jsem nahrával Battlefield a pár dní zpátky, jenom kvůli tomu, že moje přítelkyně mi tyto pracovní sluchátka, jo, takhle, nějak, jo, tak mi to strčila do špatné zdířky. A proto já teď nahrávám přes tento malej šmejt za 98 korun, byl v akci. Bylo tam napsané, že je profesionální, můžu ho mít třeba i v zadku a bude fungovat. Takže přes toto budu teď, no prostě ta moje ruka, to je hrozný, budu nahrávat. Přesto teď i mluvím, mám to nastavený na webkameře, protože tam si to můžu přenastavit. A jestli vás zajímá tato strana, tak to jsem byl se pobavit v jednom klubu a narazil na barevou stoličku. Pak jsem šel domů a ráno jsem se probudil. Takovýhle jeli. Takže jo, doufám, že se vám tenhle vlog, to je úplně jedno, i když bych to mohl dělat bez kamery. Šoupnat tam, co chci. Jo, hej busti, mluvím a je to fajn. To je všechno. Možná, že budu ještě než to ukončím, tak dostal jsem se do Betty Creef, což jsou auta, a teď to vlastně stahuju, oficiálně samozřejmě, tak snad to půjde, že v nějaký jako promo na mém channelu, uvidíme, no.